Mikuláš, Čert a možná i Anděl tuto sobotu 6. prosince zavítají také do Velkých Žernosek. Ve zdejším kulturním domě budou od 15 hodin rozdávat na dílku hodným i méně poslušným dětem. V 18 hodin se pak na návsi slavnostně rozsvítí Vánoční strom. Půnc výjimečnosti večeru mimo jiné dodá podřibský kvartet, který vystoupí s několika koledami. Těšit se můžete i na typické vánoční občerstvení v podobě svařené Hovina.